Lenor uvádí 7denní výzva svěžesti. Tohle je blogerka. Ahoj. Jmenuje se Beata. Beata je mimo blogování blázen do svěžesti. A tohle je Karel. Karel je také blázen do svěžesti a často ho můžeme vidět v televizi. Tentokrát se objeví v posteli. Mimochodem, stejně jako Beata. A navíc je zde internet, který oba dva baví. Beato, Karle, je čas na překvapení. Celý den svěžesti, co vy na to? Jenom den? Fajn, co takhle týden? 7 dní svěžesti. Ale je to vůbec možné? Svěžest ložního prádla až 7 dnů? Určitě. Sadím se, že ne. Tak uzavřeme sázku. Když vyhraje Karel, Beata vypere jeho prádlo. Skvělé. A co když vyhraje Beata? Tak budeš prát ty? Já budu vymýšlet úkoly. Na každý den jeden. A já je budu plnit. Uvidíme. Takže sázka? Sázka. Tak začneme. Abychom to udělali Karlovi těžší, přesuneme ho na týden do nákupního střediska. Připraveni? Jdeme na to! Začínáme výzvu 7denní svěžesti s Lenorem.